120 let od svého vzniku oslavilo město Kralupy nad Vltavou. Pro své obyvatele tu připravili bohatý program, který byl určený pro všechny věkové kategorie. Oslavy byly zahájeny vystoupením dechového orchestru Základní umělecké školy Kralupanka. Takové připomenutí. Já si myslím, že málo kdo v Kralupech ví, že slavíme vůbec takové výročí, že město Kralupy bylo teda císařem pánem v roce 1902 povýšeno na město. Přiznám se, že ani já nejsem takový historik, abych si teda tohleto pamatoval. Tak je to takové připomenutí, tak máme hezky udělané náměstí, tak jsme rádi, když na tom náměstí můžeme tyto akce konat, takže jsem rád, že i nějaký lidi samozřejmě se přišli podívat. Na pódiu se během dne vystřídalo několik umělců. Pro děti vystoupili čiperkové, starší publikum pak přilákali Portles nebo Voxel. Chceme v tom samozřejmě nadále pokračovat v těch akcích, ale význačný, těch 120 let je samozřejmě význačný. Spojili jsme to samozřejmě s těmi povodněmi, ale to je takové jenom připomenutí, že opravdu už uplynulo 20 let od toho, co město potkalo. To povýšení na město je samozřejmě takový slavnostnější. Vzpomínky na povodně probíhaly ve stanu mezi kostelem a městským úřadem. Tady bylo po celý den promítáno vzpomínkové video a nechyběla ani debata s pamětníky. Pro Kralupy TV Jaroslav Šetlík.